Snažil jsem se vyhnout čtení a poslechu ve slovenštině, jak dlouho jsem jen mohl. A proč? Protože jsem chtěl udělat nějaké autentické video, ve kterém ukazuju moje první opravdové dojmy. Jakoby jak dobře může Američan, co se učit česky, pak rozumět slovenštině. Jsou si ty jazyky opravdu tak podobné? Takhle. Tak ten čas asi nadešel. Už se nemůžu slovenštině vyhýbat. A každý týden dostávám desítky komentářů ve slovenštině. Tak jdeme na to. Pokud jsi Slovák, tak napiš do komentářů pár vět nebo odkaz na nějaké video ve slovenštině, prosím. A olajkuj taky nejlepší komentáře, které už tam jsou. Slibuju, že se do příštího týdne nebudu koukat, teprve až zapnu kameru, tak se poprvé podívám na nejpopulárnější odpovědi. Tak jo, moc děkuju za vaši pomoc s tímto experimentem, nemůžu se dočkat, až uvidím výsledek. Taky chtěl jsem vám všem přát veselé Vánoce a pokud budete chtít trošku procvičování angličtiny, právě jsem na svůj další kanál na YouTube dal video, je to celé video ve angličtině. Je to z Vánoce 1991, když jsem byl dítě, měl jsem 3 roky, tak je to autentická angličtina, jako dětská angličtina, tak podívejte se na to. A je to prozatím teda asi všechno. Moc děkuju a uvidíme se příště. Ahoj, veselé Vánoce.